Pojďte holky, za chvilku bychom tam měli být. Dělejte. Jo, teď už jdu. Niky, nemusíš nás tak hnát. Ježiš, sorry, nejsem Niky. Já si tě pletu s jednou kámoškou mojí. Jo? Jo? V pohodě. Megan. Jo. Ještě chvilinku. No, už jsem tady. Takže máme tu Becky, Megan a myslím, že vždycky úplně vypadneš. Ty mě taky. Já jsem Ačko. A já jsem, to asi víte, že jo? Já si to nepamatuju. Jo, já jsem Pink. Pink. Jo, tak to. Já jdu tady rozdělat takový malinký oheň, aby jsme mohli si zaspívat. Tak už to mám. A co bychom mohli zaspívat? Já nevím, ale já strašně ráda zpívám. Já taky. Já taky. Já nevím, holky. Já fakt nevím. A kdo začne? Já nevím. Já taky ne. Tak si prostě vždycky půjdeme po pořady, tak nějak, a každá zaspívá nějakou písničku táborovou. Kterou si vymyslí třeba. OK. Všichni budou zpívat vymyšlený? Tak jo. OK. Jupi! Kdo začne ale? Jo. Tohle je sluníčko. Nevím, ale mě fakt nic nenapadá. Holky? Tak pojďte. Co? Jsem to právě teď. Já fakt nevím, ale já jdu okolo opatrně. Hop, tak bychom to udělali, takže, au, teda se, nevím, nebo prostě začneš ty, potom já, a potom Megan. Jo! Já se strašně stydím holky, ale. U táboráku jen tak sedíme a krásně si tu zpíváme. Sedí se nám tu dobře, vítr fouká všude možné jen tak dál. Oheň nás tu krásně hřeje, bacha, ať se nespálíme jen tak dál to má být. Doufám, že tu dlouho budem, jinak nevím. Jinak jsem ráda v tomhle krásném prostředí. Já vím, že krásně zpívám, to byla ironie. Já vím, že neumím zpívat, je to takové divné, jinak bych to nezpívala. Kdyby mě tu moje kámošky jen tak nepřemlouvaly. Oh my god, to bylo boží. Víš, jsem na tom dobrý, že máme my 3 stejný hlas a ty taky. Já umím ucho. Tak teď jdeš ty Pink. Tak. Tak stydím. Víte, holky, jakou já mám trému. U tohohle táboráku my tu každý týden jsme. Je tu srandy kopec, každý to ví. Jinak bychom sem ani nepáchli. Já vím, já znám, ale nevím, co mám dál. Zpívat pro vás, pro mé nejkámošky. Oheň mám ráda, vy to též, vítr tu prudký není, ale brzy bude. Už tu padá všechno listí a taky nějaké smutné domy. Já vím, že jsem tak divná, ale to nevadí, já to vím.
protože se máme rádi. Wow, to byl dobrý. Ach jo. Očko, pojď už. Dělej, teď už tu. Huj. Tak. Jo. Má hlava. Dobrý? Jo. Slunce svítí nám nad hlavou. Krásnou. Okolo táboráku jsme. A večer si pěkně zaspíváme. My tři zpíváme hluboko, Megan zase vysoko. Tady to tak klouže, až se nám to klouže. Je to úžasný tu být s vámi. Tahle věc se moc nepřiskytne, jenom když jsme my čtyři vedle sebe. Doufám, že už to klouzat přestane a ten oheň nikdy nezasne. Segra, to bylo boží! Díky, Megan. Teď jdeš ty. Já to vím. A co když to neuspívám? Zkus. Hoří nám tu táborák, u kterého rádi býváme. Strašně se nám tady líbí a když odjíždíme, tak se stydím za to, jaké mám nejlepší kámošky, které asi nikdy neopustím. Jak to myslíš tím asi? Já vím, že teď zpívám divně. Já když jsem tak trochu smutná, tak se mi zpívá nádherně. A to mě rozveselí a mě též segra. Budeš doufám mojí nejmilejší navždy. Proč já jedno má být poslední? Strašně to klouže, já to vím. My jsme takové trio, já to vím. Ale 3 nejsme, ale 4 to vím. Já tak dál tu jsme a zpíváme tady ty tóny, které teď dní. Tak doufám, že vás to neunaví. Doufám, že já to vím, že já to vím, že já to vím. Tak doufám jen, že budeme všichni spolu navždy. Yeah. To bylo bomba, holky. Já nemám slov. Teď se by mě napadlo. Mohli bychom si založit vlastní skupinu. Holky? To není špatný nápad. Už zase něco spadlo. To je úplně děsný, jak to tady všechno padá. Ale doufám. Dobrý, že to není u nás. Tak už bychom mohli dneska odjet, že jo? Holky, já už budu muset jít. Můžu to sfouknout, prosím. Ne, sfoukneme to všichni. Tak pojďte. To je špatný, fakt. Nej. A jak by se ta naše skupina jmenovala? Třeba Fire? Jo? Tak. 3, 2, 1. What the fuck? Co to je? No. 3, 2, 1.